Dobrý den. Vítám vás ve Schmidingerově knihovně, byť tentokrát takto virtuálně. Roušku si sundávám, protože kameraman je v dostatečné vzdálenosti 7 metrů a abyste mě lépe rozuměli. Připravila jsem si pro vás úryvky, pohádek z mé oblíbené literatury. Chtěla jsem vybírat některou z knih, kterou napsal Michal Černík, a ilustrovalý můj oblíbený ilustrátor, pan Gabriel Filcík. Je to moje oblíbená dvojice už od dětství, takže i tentokrát jsem chtěla sáhnout do těchto knih. Včera jsem uh, zkusila požádat o svolení ke čtení pana Michala Černíka a on byl tak laskav, že nejenom, že nám povolil číst cokoliv z jeho uh, knih, ale dokonce mi poslal mailem, uh, jeho zbrusu nové pohádky pro všechny z duší dítěte. Takže zrovna z těchto pohádek, úplně čerstvých, budu dneska číst. Vybrala jsem jich několik. Takže první pohádka: Běželo štěňátko za čumáčkem. Mami, tu se proběhnout, řeklo ráno štěňátko. Ale utíkej jen za čumáčkem. Až se unavíš, tak se otoč a zase utíkej jen za čumáčkem, poradila maminka. Štěňátko vesele vyběhlo. Nedívalo se napravo, nedívalo se nalevo, běželo po cestě rovnou za čumáčkem. Když začínalo být unavené, vzpomnělo si na maminčinu radu a otočilo se. Začátek cesty nedohlédlo. Jejda, podivilo se. A běželo znovu za čumáčkem. Odpoledne doběhlo domů. Už jsem se o tebe bála, řekla vyčítavě maminka. Běželo jsem pořád za čumáčkem. A když už jsem bylo unavené, otočilo jsem se, jak si mi poradila, řeklo štěňátko. Packou si utřelo čumáček, ten ho vždycky dovede domů. O Běláskovi a nejkrásnějším motýlovi. Na rozkvetlé louce poletovalo několik Bělásků. Tu se nad loukou zatřepotal velký krásný motýl a slétl na květinu. Kousínek od něj na jiné květině byl Bělásek. Patřím k nejkrásnějším motýlům. Pochlubil se Běláskovi. Bělásek dál mlčky mlsal lektvar ze své květiny. Moje křídla září všemi barvami. Žlutou, modrou, červenou, hnědou. Dokonce mám i černou. Chlubil se krásný motýl. Bělásek neříkal nic. Krásný motýl pokračoval. Říkají mi babočka paví oko. To proto, že mám na křídlech krásná barevná oka. Všichni mě obdivují. Bělásek pohlédl na babočku. Byl to opravdu krásný motýl. Náhle se na louce objevil člověk se síťkou na motýly. Hnal se po krásné motýlovi a síťkou ho srazil do trávy. Jen tak tak se motýl zachránil. Uletěl a usadil se vysoko na větvi stromu. Bělásek zlétl za nejkrásnějším motýlem a povídá. Jsem jenom obyčejný bělásek a takových je plno, Nejkrásnější motýl si srovnával svá pochroumaná křídla. To, pro to proto nás nikdo nechytá, dodal Bělásek. Zamával křídly a slétl zpět na louku. V dálce viděl člověka se síťkou, ale nebál se ho. Jak pejskové pečovali o vajíčko Hav a hafánek bydleli v domečku a nosili kšiltovky. Hav byl velký pes a spal ve velké posteli, a Hafánek byl malý pes a spal v malé posteli. Jednou spatřili v trávě velké bílé vajíčko. Hav se k vajíčku sklonil a opatrně do něj šťouchl packou. Nic se neděje, řekl. Hafánek na vajíčko zaťukal, pak k němu přiložil ucho a naslouchal. Nikdo tam není, řekl. Hav si sundal čepici a vajíčko do něj vložil. Hav a hafánek vyběhli na stráň a vajíčko položili do trávy tak, aby bylo odevšat vidět. Kdo vajíčko ztratil, ten ho tu určitě, určitě najde, řekl Hav. Foukl vítr, vajíčko se naklonilo a začalo se koulet ze stráně. Hav a hafánek se za ním rozeběhli. Vajíčko se koulelo čím dál rychleji. Těsně před velkým kamenem jej Hav zachytil. Málem se rozbilo, řekl Hafánek. Hav znovu vajíčko uložil do své čepice. Správné vajíčko patří do hnízda, usoudil Hafánek. Jo, ja, přisvědčil Hav. V křoví spatřili hnízdo. Hav do něj vajíčko uložil. A je to, řekl spokojeně Hafánek. V tu chvíli přilétla kosice. To není moje vajíčko a tak veliké, ne, ne, zlobila se kosice a vystrčila vajíčko z hnízda. Hav ho chytil do čepice. Hnízdo mu vyrobíme, navrhl Hafánek. Jo, přisvědčil Hav. Hav a Hafánek z větviček upletli ptačí hnízdo, vajíčko do něj uložili a vydali se domů. Hav doma hnízdo s vajíčkem položil na stůl. Hafánek vylezl na židli a na vajíčko dýchal. Aby mu nebyla zima, řekl. Havdo do hnízda hodil pár trobečků z rohlíku. Aby nemělo hlad, řekl. Bude to naše miminko, řekl hafánek a barvičkou nakreslil na vajíčko oči, nos a rozesmátou pusu. Zaspíváme mu u kolébavku, aby se mu hezky spalo. Navrhl Haf a začal zpívat. Hafánek se přidal. Hav a Hafánek zpívali u kolébavku. Zpívali tiše a něžně. Najednou se rozletěly dveře a mezi nimi stála slepice s košíkem. Primáte moje vajíčko! zvolala. Vajíčko strčila do košíku. A jak se objevila, tak i zmizela. A máme po starosti, pravil hafánek. Jo, přisvědčil haf. Ani nepoděkovala, že jsme pečovali o její vajíčko. Někdo nemá žádné vychování, mudroval hafánek. Jo, přisvědčil haf. Hnízdo si nasadil na hlavu a důležitě se prošel po místnosti. Vypadal opravdu legračně. Hav a Hafánek se rozesmáli, jak se jen dovedou smát pejskové, když je jim vesele. Jak mravenec Ondra letěl. Na louce odkvétali pampelišky a mravenec Ondra svým bratrům oznámil. Bratřícci, jdu si zalétat, Vylezl na pampelišku plnou chmíří a když foukl vítr, chytil se jednoho z nich a vzlétl. Letím, já letím! radostně volal na bratry. Ti stáli dole pod pampeliškami a mávali na Ondru. Najednou vítr zesílil a vynesl Ondru vysoko, vysoko, tak vysoko, až se třásl strachy. A v té výšce ho vítr uchopil do své náruče a nesl daleko, daleko. Tu zemi pod sebou Ondra už neznal. Potom se chmíří zachytilo na špičce stromu. Ondra slezl a vydal se zpátky domů. Putoval přes obrovskou zahradu, přes obrovskou pláň, přes obrovské pole. Třetí den se dobelhal na louku, kde stál jejich domeček. Bratři mravenci seděli za dlouhým stolem a večeřili. To bylo radosti, když Ondra objevil, když se Ondra objevil mezi dveřmi. Jeden z bratrů řekl: Ondro, my jsme se o tebe tak báli. Já jsem se taky bál. Bál jsem se, že mě vítr zanese tak daleko, že už se domů nevrátím a že už, svá, že už vás nikdy neuvidím, přiznal Ondra. Další z bratrů se zeptal: Ondro, a stálo to za to? Mravenec Ondra se hrdě vypnul a řekl: Stálo. Stálo. Letěl jsem tak vysoko a tak daleko, jako žádný jiný mravenec. Bratři mravenci pokyvovali hlavami a mlčky obdivovali Ondrovu odvahu. Letěl do dalekého, neznámého světa a vrátil se. O upovídané ropuše. V mokřině se potkala ropucha s rosničkou. Ropucha byla povídavá. Zdravím tě, rosničko, Hlasila ropucha. Všichni říkají, že jsem šeredná. Rosnička chtěla ropuše povědět, že šeredná není, ba naopak, že se jí líbí, ale ona pokračovala. Všichni říkají, že páchnu. Někteří dokonce, že smrdím. Rosnička chtěla ropuše povědět, že jí nepáchne ani nesmrdí, ale ona pokračovala. Všichni se mě štítí, že jsem samá bradavice. Rosnička chtěla Ropuše povědět, že ona se jí neštítí, ale Ropucha se nedala přerušit. Nikdo mě nemá rád. mě to však ani trochu nevadí. Rosnička chtěla Ropuše povědět, že ona ji má ráda, ale Ropucha uviděla žížalu a křikla. A tuhle žížalu se s nikým dělit nebudu. Vystřelila svůj dlouhý jazyk a žížala v ní zmizela. Rosnička jen na prázdno polkla a řekla: "Sousedko, tak jsme si moc hezky popovídali, S bohem." Rosnička skákala do no mokřadla, ropu už ropuchu už nechtěla slyšet. Po chvíli vystrčila hlavu a dlouho bylo slyšet její volání: "Kra kra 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 kra." Daleko se nesl její veselý zpěv. Musela mu naslouchat i ropucha. Proč šnek vylezl nahoru? Na vysokou horu lezl šnek. Lezl pomalu. Lezl velmi pomalu. Lezl týdny, lezl měsíce. Někdy odpočíval. Když pršelo, schoval se do svého domečku. Konečně vylezl na vrchol hory. Byla mlha a šnek dohlédl jen na balvan před sebou. Vysouka, vysoukal se na balvan. Ani z něho nic neviděl. Přišel k němu kamzík a podívil se. A je! poprvé ve svém životě vidím šneka tady na vrcholku hory. Šnek se hrdě vypnul a zamával tykadly. Jsem první ze všech šneků na světě, který vylezl na tak vysokou horu. A kdo ze šneků bude vědět, že si vylezl na tak vysokou horu? zeptal se Kamzík. Nikdo, přiznal popravdě šnek. Potom se vydal na zpáteční cestu. Lezl pomalu, lezl velmi pomalu. Lezl týdny, lezl měsíce a někdy odpočíval. Když pršelo a byla zima, schoval se do svého domečku. Hřálo ho vědomí, že je prvním šnekem na světě, který vylezl na tak vysokou horu. I když to žádný jiný šnek nebude vědět. Jak mravenec Ondra došel na konec světa. Uprostřed veliké louky bylo pod lípou mraveniště, Bydlel tam i mravenec Ondra a ten byl obzvláště zvídavý. Podívám se na konec světa, povídá jednou kamarádům a vydal se na cestu. Spoustu dní se prodíral trávou. Někdy pršelo a fičelo, jindy pražilo slunce. Potkal cvrčka a zeptal se. Jdu správně na konec světa? Jo, tam někde je konec světa, kývl cvrček. Mravenec Ondra putoval dál a potkal Berušku. Jdu správně na konec světa? Zeptal se. Ano, jdu správně, potvrdila Beruška. Mravenec Ondra došel k potoku. Ohromné vlny se valily až ke břehu. Na druhou stranu Ondra nedohlédl. U břehu spatřil dva mravence a zeptal se. Jsem tady správně na konci světa? Jo, tady je konec světa, přisvědčil první mravenec. Ale kde pak? Tady je začátek světa. Nesouhlasil druhý mravenec a oba mravenci se začali dohadovat. Ondra se otočil a spěchal zpátky. Když došel domů, začínala zima a v mraveništi už spali. Mravenec Ondra vklouzl do své postýlky. Ještě než usnul, těšil se, jak bude na jaře všem vypravovat, že došel na konec světa a možná i na jeho začátek. Tak to byly pohádky pana Michala Černíka, úplně z brusu nové, s názvem Pohádky pro všechny z duší dítěte. Až budeme mít zase otevřeno v knihovně, můžete si některé knížky od Michala Černíka půjčit. Jsou to například tyhle pohádkové chvilky, nebo knížka malých pohádek a mnohé další. Některé jsou ilustrované právě mnou zmíněným Gabrielem Filcíkem. Mimochodem, s oběma jsem dělala rozhovor a je k dispozici na našich internetových stránkách. Mějte se pěkně, opatrujte se. To dáme.